Obrovská gratulace k titulu. Vítěz, jak jste to viděl? Tak já si myslím, že jsme se sedm utkání vstoupili aktivně jako předešlý utkání a drželi jsme se té taktiky. Přišel jsme Slovákům jako zvěžený prs, když jsme za 2-0 přestali hrát a pustili jsme ty Slováky do zápasu a dneska si myslím, že se to opakovalo a v situaci 5-5 si myslím, že jsme byli lepším týmem, že jenom přes silovky posílili Kanadu trošku do hry. Ale tým působil zkušeně a zkušeně si to uhrál a patřím za to velký dík a gratulace těm klukům. Uhráli to na hřišti. Vyhráli jste 2-1 do poslední chvíle, vlastně to bylo o gól a asi jste prožíval pevné nervy. Tak jako je to, jako když se každý utkání, že je to o gól, tak je tam může nějaká střela zabloudit do té brány, ale myslím si, že jsme se vytvořili i víc příležitostí než Kanada. Mohli jsme možná o tom výsledku rozhodnout dřív, měli jsme tam i při powerplay prázdnou bránu, netrefili jsme, ale teď je to jedno, historie se neptá, to zná jenom vítěze a to jsme my. Včera jste byli kousek od porážky, vlastně vyrovnali jste až v samotném závěru. V čem bylo tohle utkání lepší? Myslíte, že si hráči vzali ten včerejšek k srdci? Určitě si ho vzali k srdci, protože jsme už na to včera upozornili po zápase, že to byl takový zdvižený prst a že se na tom se dá pozor, že Kanada takové chyby nebyl odpouštět, kterými jsme se dopustili a zase si myslím, že jsme s těma Slovákama předvedli dobrý výkon ve třetí třetině a i v tom prodlužení jsme byli lepším týmem a myslím, že jsme po zásluze vyhráli. Jsme od prvního dne ten tým fungoval, porazili jsme dvě Kanady, porazili jsme Ameriku, zámořský týmy, prošli jsme de facto bez porážky, tak ten tým zasluhuje respekt. Vyhráli jste poprvé v historii vlastně v této kategorii zlato, vážíte si o to tolik víc a vzpomínáte na ty minulé roky, kdy jste k tomu byli taky hodně blízko? Jo, na ty roky vzpomínám, bylo to na mistrovství v Písku 2012, kdy jsme porazili Kanadu ve skupině a pak jsme se prohráli ve finále, ale proto jsem rád, že se nám to podařilo jako prvním a jak se říká, každá zeď se nechá zbourat. Vy jste před těmi 11 lety to mistrovství světa v Písku spolupořádal. Jak byste ho srovnal třeba tady s mistrovstvím v Liberci? Já myslím si, že tady je výborný zázemí, jako tady ta hala, jsem to říkal klukům, když jsme sem přišli hrát, že tady hrajou akorát včera, dneska, že už tady nikdy hrát nebudou, pokud nehrajou hokej a že třeba s tou žít a všechno to, co tady pospolu, jak hotel, tak to a o ty kluky bylo perfektně postaráno, takže si myslím, že ty kluci jako měli perfektní servis a odměna to, že udělali tu zlatou medaili. No. Poslední otázka, vím, že vyhrál tým, ale chtěl byste některé hráče speciálně vyzdvihnout? Ne, my jsme to měli postavit na tom, že jsme jeden tým, my nevyzdvihujeme hráče. Pro nás byl důležitý hráč z první ve čtvrtí lajny, někomu se dařilo víc, někomu míň, ale ty součástí týmu je vždycky ty hráči, takže všech 23 hráčů, kteří tady byli, tvořili ten tým a ty si vyhráli tu zlatou medaili.